Aha, my tam nezůstaneme. Aha. To je sranda. Tak to nám dobře začíná. Tak půjdeme přes tu školku, když ho poprosíme. Dobrý den. Dobrý den. My se omlouváme, že obtěžujeme nás to. Zamykáme potom, jak rodiče dojdou, protože vzhledem kvůli bezdomovcům a tak, jo, tady jo. To bylo strašné. Některá místa jsou jiná než ostatní. Mají svůj příběh, své legendy, svého ducha. A to jsou místa, která nás zajímají. Dnešní vyprávění začne u brněnského Zderadova sloupu. Ponoříme se hluboko do dějin a skrze zdi sotva pár set let starých domů pohledneme do dnes už dávno zapomenutého centra tisíc let starého Brna. Zderadův sloup by tedy měl odkazovat na události z roku 1091, kdy na tomto místě měl být zavražděn významný rádce českého krále Vratislava jménem Zderad, také který byl kastelánem pražského hradu. Jenže to se asi stalo úplně jinde. Ne u Svitavy, ale u Svratky. V době, kdy její tok nebyl narovnaný, meandrovala řeka, kudy se jí chtělo. Všude bylo bláto. A uprostřed bláta stál přemyslovský knížecí hrad. Nikdo už neví, jak vypadal. Stál tu možná jen 100 let. Když o něm Kosmas napsal do kroniky, označil ho slovem Brnen, což vychází z praslovanského pojmenování pro kal, bláto nebo špínu. Byla to historicky první zapsaná zmínka o Brně. Tady tahle ta ulice, po které jdeme, jak mohla vypadat v 11. století? No, v 11. století tato ulice určitě neexistovala. Možná tady bylo nějaké říční rameno nebo nějaký rozbahněný terén. V každém případě zde se nacházíme poblíž lokality U Modrého lva a právě v zadním traktu této lokality se našly pozůstatky valového systému, který dokumentuje nebo respektive dokládá, že Přemyslovský knížecí hrad stával na tomto místě. Brněnský hrad byl zřejmě ze dřeva a hlíny. Asi před tisíci lety stál tam, kde dnes stojí tyto domy. Vládl z něj kníže Konrád Brněnský, což byl bratr českého krále Vratislava. Zrovna spolu řešili vážný spor o nástupnictví. A právě tady začíná příběh o tom, jak na starém Brně zavraždili Zderada. Podle kronikáře Kosmy král Vratislav se rozlobil na svého bratra Konráda a vytáhl s vojskem proti Konrádovi, proti Brnu. Patrně se rozložil někde v těchto místech, ne tedy přímo v těchto místech, ale někde na pravém břehu řeky Svratky. Ale dříve, než mohlo dojít k regulérnímu obléhání nebo dokonce k útoku, došlo ke sporu mezi synem krále Vratislava Břetislavem a rádcem krále Vratislava Zderadem. Kosmas v kronice popisuje, že Zderad urazil králova syna tím, že mu na veřejnosti připomněl, jak na jednom tažení odložil zbroj a zatímco se koupal v rybníce, nepřátelé pobili na břehu velkou část jeho družiny. Tím ranil Břetislavovu ješitnost a ten ho nechal zabít. Tak vyskočili i hned ze zástupu jinoši hořící a ozbrojení. A Zderada, který darmo utíkal, trojím kopím vysoko do povětří vyzdvihli a jako otep na zem smrštili a šlapali naň kopyty koňskými. A opět i opět jej ranili a připíchli tělo jeho k zemi kopími. Provedení té vraždy nemělo daleko k veřejné popravě. A proto se zdá, že ve skutečnosti Břetislav sehrál v celé historii jenom podružnou roli. Že hlavní role v tomto příběhu náleží českým předákům, kteří chtěli nějakým způsobem českého krále Vratislava upozornit, že se jim nelíbí jeho chování, zejména, že se jim nelíbí, že Vratislav chce předat svoji korunu a královský titul je některému ze svých synů. Využili tedy sporu Břetislava se Zderadem a sami si pomohli k udržení moci. Vražda královského rádce tedy zřejmě byla jen politickým nástrojem, jak přimět krále ustoupit. Gotický Zderadův sloup postavili až zhruba 400 let poté a jméno dostali ještě o pár set let později. Váže se k němu několik pověstí.
Ve skutečnosti jde ale nejspíš o smírčí kříž, kolem kterého chodilo procesí s odsouzencem k nedaleké šibenici. Ale pravdu se jako obvykle těžko nikdy dovíme. Veškeré naše představy jsou založeny jenom na torzovitém poznání a proto i také naše výpověď nikdy nemůže být úplná. S orientací na mapě 1000 let starého Brna pomáhají hlavně archeologové. Ti před pár lety objevili na Vídeňské ulici předhradí Přemyslovského města. Odkryli výrobní areály řemeslníků, kovářů nebo hrnčířů. A také hroby kolem dávno zaniklé rotundy. Tato rotunda vyrostla někdy v 11. století. Pohřbívalo se vedle ní, kolem ní, až do století 12. Takže můžeme říci, že toto zdivo bylo svědkem událostí z léta roku 1091, kdy někde v blízkosti, ale nevíme, jak daleko to mohlo být, přišel o život králův rádce Zderad a kdy se Vratislav vzdal své představy, že by svůj královský titul mohl odkázat svým synům. Čili jsme tady u něčeho, co můžeme nazvat s jemnou nadsázkou jako u němého svědka o něch událostí. Možná asi jediné. Politika je práce jako každá jiná. Zderad tedy v podstatě utrpěl jen pracovní úraz, neslučitelný se životem. Král Vratislav se díky tomu smířil se svým bratrem Konrádem a oba pak vládli šťastně až do smrti. Celkem zhruba jeden rok.